Martina Kudelová dneska prohrála s Anetou Kladivovou 2-6 a 5-7, tak jak hodnotí zápas ze svého pohledu? No, jako já jsem teďka 5 týdnů vlastně vůbec nehrála, jsem byla zraněná. Jako nechci to hodnotit ani kladně, ani nějak záporně, prostě musím trénovat a jako víc hrát zápasu a víc se do toho dostat, jako strašně nezvládnu ty takový krizový chvíle, že prostě je to třeba 4-4 zhoda, zbytečně 2 vystřelené returny. Já nevím, co k tomu říct, jako já jsem prostě jsem to nějak odehrála a jako musím se z toho poučit a prostě začít dělat ten tenis trošku jinak. Co rozhodlo ten první set, byla to trpělivost soupeřky při vašem podání nebo dekoncentrovanost? No tak my jsme se tahali asi do stavu, nevím, 2-2 jsme se tahali a potom ona mi utekla, jako jak říkám, je to třeba 2-4 po 30 a zbytečně dva vyhozené returny. Jako je potřeba si to víc rozehrát a určitě jako soupeřka jako že hodně dobře podávala, ale já si myslím, že ten výsledek jako by měl být vyrovnanější, že jsem zbytečně jsem kazila. Ano, pak ten druhý set, který pomohl, se směřoval do tiebreaku a nakonec soupeřka vyhrála 7-5. No tak tam jsem už měla 1-3, chtěla jsem si to prostě nějak užít a ten zápas prodloužit, ale za stavu 3-3 se mi již podařilo vést 4-3 a tam zase přišlo nějaké, nevím, jestli uspokojení, ale tam se to lámalo, prostě kdybych utekla na 5-3 a vyhrála druhý set, tak je to zase všechno jinak. No.